Krásný večer, vážení a milí přátelé. Je před námi druhá část záznamu ze srazu rodiny a přátel Svobodného rádia, který se konal dne 12. září 2020 ve Velké Dobré. Já vám přeji příjemný poslech a všem účastníkům i všem členům rodiny a přátel Svobodného rádia, kteří tentokrát přijet nemohli, děkuji za to, že jste s námi. Krásný večer. Já děkuji Radku Kotenovi. Poprosil bych europoslance pana Davida, aby nám tady něco pověděl. A potom by se mohla připravit, děkuji se ve škole, paní Lenka Procházková, a po Lence Procházkové Ivan tady je. A já bych poprosil o kratší vstupy, abychom to stihli vůbec. Tak, pane doktore. Vážení přátelé, já jsem nepočítal s tím, že tady budu mít mluvit, ale abych to teďka odlehčil, navzdory výzvě, že se máme zkrátit, tak vám řeknu veselou příhodu z politiky. My jsme kdysi jako vláda byli požádáni, abychom se zúčastnili nějaké akce v Brně v neděli, že se to týká sirotků a opuštěných dětí. Tak jsme se tam v hojném počtu zúčastnili a na místě se ukázalo, že to je akce katolické církve, což nám předtím nikdo neřekl. A byla tam taková hodně velká průhledná pokladnička, kde jaksi stálo několik lidí a kontrolovalo, kolik tisícovek do toho vhodíme. A potom nám bylo řečeno, že máme krátce promluvit, takže my jsme si každý připravili nějakou kratší řeč. A byl tam pan ministr Vetchý, ministr obrany, který dostal hysterický záchvat, že to je nepřijatelné, že mu to neřekli předem a že nemá žádnou řeč připravenou. No tak mu řekli, že na to má ještě hodinu, aby si ji připravil. No a tak jsme tam všichni mluvili o tom, jak je dětství důležité období v životě a jak pokud děti mají nepříznivé podmínky pro svůj vývoj, jak to samozřejmě jim zničí celý život a podobně. A úplně poslední mluvil pan ministr Vetchý, já jsem byl zvědav, co řekne. A on řekl jenom jednu větu. Já jsem rád, že jsme v NATO. To bylo všechno. Takže já jsem rád, že jsme v NATO. My jsme tehdy do něj byli vstoupeni, protože následně jsme byli vyzváni, a to krátce před půlnocí, kdy vláda jakoby náhodou zasedala, abychom souhlasili s přelety a abychom souhlasili s vedlejšími ztrátami, což znamená bombardování, při kterém se předpokládají ztráty na civilním obyvatelstvu. Tady byla řeč o tom, že ministr Petříček nemá páteř. Byly doby, kdy český národ neměl svůj stát, ale měl svoji diplomacii, měl svoji zahraniční politiku. Dneska jakoby máme svůj stát, ale nemáme diplomacii a nemáme zahraniční politiku. Čemu se můžeme divit? Vždyť ohebná páteř je kvalifikační předpoklad pro fungování ve vládě. Proč tomu tak je? No protože se jedná o vládu protektorátní. Přiznejme si to. Není to nic, čemu tleskat, ale je to prostě zásadní věc. My nemáme vládu ve svých rukou. I když se nás o tom mainstreamová média denně snaží přesvědčit, jak je u nás dobře a jak by u nás bylo ještě lépe, kdyby tady nebyl Babiš v závorce, kdyby to zase vzali zpátky do ruky ti, kteří potom použili heslo dokázali jsme, že to dokážeme, což jsme všichni věděli, co dokázali,
takže ten volební výsledek jejich zase nebyl tak velkolepý. Ale o to tady přece jde, proto se podporuje milion chvilek, kteří už teď projevili, že si představují, že k moci by se dostali Piráti, ODS, TOP 09, Lidovci a Starostové. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. A že bychom byli zemí ještě více protektorátní, protože jsou tady elementární snahy aspoň předstírat a pod tlakem veřejnosti tu a tam ustoupit tomu, co se na nás hrne z Bruselu, potažmo z Berlína. Nám tady byla zmínka o tom, že bychom měli být jednotní. No tak všichni jsou pro jednotu. Problém je v tom, že všichni chtějí, aby ta jednota byla právě pod jejich vedením. Proto bohužel spojování se nedaří. Protože už jenom ten fakt, že vznikají různé skupinky, je důkazem toho, že pro spojování není dostatečná vůle. Čili zkušený politik Jaroslav Foldyna tady řekl to podstatné, a sice řekl, že to chce osobnost, a já dodávám program. Osobnost a program. K tomu je potřeba říct, že musí ten program být pozitivní. Samozřejmě, že je tady co kritizovat, ale to může každý v hospodě, ale málo kdo je schopen říci, co se teda dělat má, co je to podstatné, kam máme směřovat. A pozitivní musíme být proto, že my, kteří tak či onak se politikou zabýváme, angažujeme se, tak jsme zvyklí na konflikty a nebojíme se jich. A pokud jsme političtí profesionály, tak musíme být v konfliktu, protože jinak bychom měli tu kvalifikační předpoklad, o kterém jsem tady hovořil, nesmíme se bát konfliktu. Ale naprostá většina lidí nemá dobrý pocit z konfliktu, mají z ní úzkost. A nejde přece o to, abychom se tady sešli a vzájemně si zatleskali. Jde o to, abychom získali co nejširší veřejnost pro naše cíle, které jsme schopni formulovat. Proto musíme být pozitivní. Tady byla řeč o cikánech. Já jsem o tom nedávno napsal článek, dívám se na to velmi kriticky a zase souhlasím s Jardou Foldynou, že to je náš problém, protože jsou to naši cikáni, na rozdíl od imigrantů, který naši nejsou. Čili je naší záležitostí, abychom přiměli tuto skupinu, aby se integrovala. Není pravda, že toho není schopna. Je řada z nich, kteří dokazují, že toho schopni jsou, měli by být dobrým příkladem, a to, že podstatná část z nich parazituje na systému, je vina toho systému, na kterém lze parazitovat. Vždyť přece za minulého režimu se udělalo pro integraci cikánů poměrně málo. Teď se udělalo velmi mnoho proti integraci cikánů. Oni byli dezintegrováni, oni byli nahnáni do těch takzvaných, jak se tomu říká, vyloučených lokalit, že? A tam není žádná příležitost, aby děti, které tam vyrůstají, pochytili od rodičů, že každý den potřeba vstávat a chodit do práce. Já to tady uvádím jako příklad, protože naše země, a nejenom naše země, ale celý Západ je napůl v rozkladu. A čím víc na Západ, tím ve větším rozkladu. Čili jestli někdo tvrdí, že patříme na Západ, tak my patříme na Západ možná takový, jaký byl, nebo takový, jaký bychom si rádi představovali, ale ne takový, jaký se vyvíjí. Protože je tam čím dál víc sociální patologie. Dochází k rozkladu rodiny, rozkladu společnosti, stále horší úroveň výchovy dětí, horší úroveň obecného vzdělávání a tak dále. Čili nám nepomůže nic jiného, než že budeme lepší než oni. A to je to, o co se musíme snažit. Děkuju.
Teď bych poprosil Lenku Procházkovou, ale Lenko, ještě než ti na mikrofon, tak vážení přátelé, dneska máme 12. září. A jestli pak víte, co se stalo 12. září roku 1683? Dostali muslimové u Vídně na zádek. Na prdel. A byli to, nejenom, že tam byl šéfem Polák, tedy sobězky, ale hlavně tam byl tehdejší, že dneska bychom řekli primátor, a byl to český hrabě, který se tam potýkal se spoustou věcí. Takže já bych dneska, než dáme slovo Lence, chtěl vzpomenout, že měli bychom si vzít příklad z našich předků. A ještě jedna poznámka. Nejzajímavější na tom bylo, že když sobězky a Rakušany žádali západoevropské krále o pomoc, žádali italské knížata nebo dožete, Německo, Francii, Velkou Británii, v té době Anglii, nikdo se k ním nepřidal. Celá ta tíha, poslali jenom pár oddílů žoldnéřů, celá ta tíha zůstala na Rakušanech, byly tam velké silné ruské jednotky, hlavně Poláci a Češi. A my bychom teď se měli sjednotit, stejně jako se sjednotili tyto východoevropské státy, a ty muslimy od nás vypráskat bičem. Milí přátelé, na naše setkání se vlastně těším prodlouženě už od jara, kdy se mělo konat a nekonalo se, protože ještě byla takzvaná karanténa nebo nouzový stav, kdy jsme byli atomizovaní, zavření ve svých domovech, nemohli jsme se setkávat, ale svobodné rádio vysílalo. A především za tuto dobu osamění a úzkosti chci poděkovat, že ji překlenuli svým hlasem v éteru, i když po internetu neumím parafrázovat Winstona Churchilla, když mluvil o těch letcích, že tak malé množství lidí dokázalo zachránit tolik lidí. Ale oni nám tím, že vysílali a denně tam byli hosté, i když po Skypeu, pokračovali programy vlastně historické, které dělá pan Kapal s velkou vášní a erudicí. Pokračovala paní Soňa se svými bleskovými zprávami a rozhovory s Monikou Piloni z Itálie, což byla novinka aktuální, velice dobrá. A především chci samozřejmě Martin, který to všechno, bez kterého by to nebylo, ale paní Ivetka, která nám právě v této době, kdy jsme jakoby měli víc času na přemýšlení a na takové vzdělávání se, tak ona nám umožnila mnoho lekcí z té ruské Levanet, kdy to byla na pokračování četba a především kdy videa s panem Pjakinem přemlouvala do audioformy. Některé ty pořady jsem poslouchala opakovaně, protože v té době člověk byl tak rozčilený z toho, co se děje kolem něj, že potřeboval nějakou kotvu, něco, co mu pomůže tu dobu překlenout, řekla bych tedy slovy klasika, smysluplně. Ale toto mělo opravdu veliký smysl a taky chci velice poděkovat Ivanovi Votavovi za jeho perfektní tři druhy pořadu, nejenom jeho autorskou tvorbu, skvělou, plnou humoru, jeho fejetony, ale i za tu četbu především toho politického islámu, protože málo kdo si udělá ten čas, aby ty tlusté knihy četl. A on, když to čte do toho mikrofonu, tak to čte s osobním zaujetím, čímž tomu dává ten prožitek, který je přenosný, tu šťávu. Ano, děkuju.
Takže celému týmu a samozřejmě technikům okolo a těm, kteří to dávají do archivu, chci hluboce se poklonit za tuhle práci v té době, kdy jsme byli plní úzkosti, možná ji máme ještě pořád, ale díky taky Svobodnému rádiu jsme trochu pochopili, o co jde. O co jde. A teď už můžeme jít nějakou cestou. Tehdy jsme prostě seděli a čekali, co bude dál a přemýšleli. Já ještě přidám osobní věc, že jsem od začátku března měla vnučku na starost, protože její maminka rozjela firmu potravinářskou a já jsem, aby neměla problém, aby tam mohla být, tak jsem si vzala na stravu a byt a zůstala u mě až do června, protože už nešla do školy a v té době byla v páté třídě. Já jsem si na počátku soužití prohlédla její učebnice, to mi stačilo. Pak jsem udělala to, že jsem koupila globus. Globus svítící a začali jsme výukou, co je to planeta, v jakém je systému. A pak jsem se zaměřila, když jsme prošli ty oceány a pevniny, na tu naši zemi, na ty sousedy. A takže doufám, že ta moje výuka byla k něčemu. To, co v těch učebnicích bohužel už není, tam není totiž ten systém a ty souvislosti, což jsme probírali tady s Ivankou Cunninghamovou po cestě autem sem, protože ona je středoškolská učitelka a ví, kam to naše školství spěje. A já už to vím teda bohužel taky, ale to jsem dala výpověď na filmové fakultě, protože najednou jsem si řekla, a proč bych měla svůj čas, který už není neomezený, věnovat někomu, kdo nemá talent, nemá pracovitost, nemá chuť vyprávět příběhy, ale chce diplom. Takže prostě už nebudu vychovávat někoho, kdo nechce být vychováván. A ono nejde ani o výchovu. Prostě to naše školství se musí předělat z gruntu, ale proto jsem přeskočila z té generace de facto mých dětí na tu generaci nejmladší a rozhodla jsem se, že teď se budu věnovat vyloženě té generaci vnuků, protože tam je ta šance. A to vidím, jak oni jsou zvídavé, ty děti. A než jim ten mozeček zašpiní, teda, tak bychom my ho mohli udržet a nějak nasměrovat. A to je, to si myslím, že může každý z nás, kdo nějaké děti nebo vnuky má, nebo i sourozence mladší. A i od toho je to Svobodné rádio, které má tam ty historické pořady. Zapomněla jsem samozřejmě tady na Ivana Kratochvíla, jehož nádherný rozklad ještě s kolegou o tom výbuchu v Bejrutu, to jsem si pouštěla dvakrát, protože takovej pořad profesionálně odvedený jsem neslyšela asi 20 let. A posílala jsem odkazy na to synovi a všem chlapům v naší rodině, protože to byl výkon a pochopitelně Vladimírovi dobré otázky, protože moderátor dělá pořad, protože ho směruje někam, musí to mít předem připravený to téma. Takže já opravdu dneska tady velice chválím a děkuju Svobodnému rádiu za jeho činnost a předpokládám, že v tom budou pokračovat i s naší drobnou pomocí a příspěvkem. Děkuji. Ještě si dám reklamu, mám tady knihy, tři, dvě znáte, ta třetí je nová, jmenuje se My kacíři a měla mít, vyšla v nakladatelství Ivana Davida jako první, a měla mít autogramiádu těsně před tím, než spadla kléc v tom březnu,
A domluvila jsem to v jednom knihkupectví a pak jsem napsala v centru Prahy. Ten pán mě znal a byl potěšen. A pak jsem mu napsala podrobný mail s tím, že to bude křtít teda Ivan David jako vydavatel, a on mi napsal, že v tom případě ne. Takže všichni zájemci. Takže dneska tady je vlastně, dá se říct, taková autogramiáda náhradní a první, protože nic nebylo do té doby. Děkujeme moc krát, Lenko. Já ještě nepředám slovo. Tady chtěla přivítat Petra Hampla, který přijel. Tady se mě tady Petra Hampla se dostavil a má tady úplně novou knížku. Ale k tomu se dostaneme až po příspěvku. Dobré odpoledne. Už vás bolí zadky? No. Můžu? Skválně, jestli ještě umíte fungovat. Styk! Sednout. Děkuji. Ivoši, prosím tě, můžeš se sem ukázat? To je člověk, díky kterému jsem byl chválen, jo, protože to je člověk, který dělá analýzy a opravdu stojí za to. Já jsem tě chtěl ukázat. Ještě si zapomněl, že se vždycky velelo nejdřív končit? Má pravdu. Nicméně, protože už vás ty zadničky bolej, tak já budu velice krátký. Ano. Tyhle ty časy, které dneska prožíváme, nejsou zrovna jednoduché. Pravděpodobně proto jste všichni přišli i sem, protože si člověk říká, jsem jenom já takový tupý, že se mi to nelíbí, že se tady děje něco špatně, nebo si to myslí víc lidí. Charakteristika našeho národa je, že máme na tohleto takový ten šestý smysl. Že dokážeme poznat, že je něco špatně. A tyhle ty časy, bohužel, v dějinách našeho národa nejsou poprvé, už byly dříve. Lenka Procházková mluvila o jednom období, ale těch období bylo víc. Vždycky ale národ stál. A stál proto, protože dneska se říká vnešeně, uvažuj globálně, jednej lokálně. Jinýma slovama, začínám s tou změnou v první řadě u sebe. Tohle provedl Vladimír a celá ta parta, že začali dělat rádio na, řekněme, na koleně, děkuji. A dopracovali se až sem. Každý z nás v podstatě něco podobného dělat může. A já přesto, že jsem v první řadě voják, vždycky budu voják, jak vojákem jsem se narodil, jako voják umřu, tak jsem se nechal navrtat do věci, která je národovědská, a tak jako obrozenci začínali každý u sebe, tak i já a mý přátelé, který vidíte tamhle, a i Veďka, která se teď zrovna utírá kusu, tak jsme vymysleli něco, co můžete v podstatě udělat každý z vás. Začít číst knížky. Knížky, které jsou o historii našeho národa, o hrdosti našeho národa, o našich kořenech. Protože když si my budeme vážit našich předků, budou si naše děti vážit nás. Nebyl jsem u matky, když umírala. Její památka mě volá. Aspoň jste slyšeli, co vás čeká. Já vás chci tak nějak ještě pozdravit v jedné věci. Žádný slabý národ
ve středu Evropy nevydržel. A když se dávno jsem tady hovořil o tématu síly, a chci vám všem říct, síla je v každé vaší rodině. Síla vašeho rodu prošla staletími. Spoléhejte na rodinu v první řadě. A propojujme se navzájem, ať zvládneme svobodu této země, soběstačnost této země, tak jako to zvládli naši otcové, matky, babičky a dědové. Před nima poklekejme. Přeju každému z vás, ať síla této země a vašich rodin vás provází. Vám patří taky dík. Já jsem tedy poprosit krátkosti Karla. Dobrý den. Kdo mě znáte z rozhlasu, tak víte, že se vyjadřuji především k ekonomickým otázkám. Je to moje povolání na konec a analytika. Mám to rád prostě, protože na tom a na té statistice se dá řada těch zločinů objevit a prokázat. Budu reagovat tady na Jiřího Kobzu, který vysvětloval nebo prohlásil o to, že se z České republiky vytrácí kolem 400-450 miliard korun každý rok. Myslím si, že toto číslo je ještě trošku podhodnocené, nicméně dělá to 8% hrubého domácího produktu, který odchází z České republiky každý rok. Je na to pochopitelně, na to, aby tyto peníze neodcházely, tak je na to recept, a to je daňová soustava. Domnívám se, krátce. Prosím vás pěkně, jednoznačně, kdo znáte zákon 586/92 sbírky o daních, dalo by se do toho velice rychle vstoupit a daňově zdanit tyto společnosti, které to vyvážejí, tak zdanit jejich příjem. Totéž v paragrafu 4 jsou výjimky, všechny výjimky zrušit. Kolem 400 miliard bychom ušetřili každý rok. Já vám děkuji a těším se na další pořad, který v tomto směru připraví. Díky a přeji hodně úspěchů do voleb. Vážení přátelé, já se chci jenom rozloučit, já už musím odjet, takže děkuji za pozvání, děkuji, že jsem mohl být zde přítomen, popřeji vám hezký zbytek víkendu a někdy zase z éteru ze Svobodného rádia. Díky. Další řečník, a poprosil bych o krátký vstup, senátor za SPD kandidát do Senátu, pan Vinč. Vážené dámy a pánové, vážené Svobodné rádio, děkuju za udělení slova, protože já se vám v podstatě musím představit, protože už pan Tomio, pan Jiří Kobza a vážený pan senátor Doubrava už vlastně mě udělal antré, protože já kandiduji za Pražáky. A já sice z legrace říkám, vždycky já nejsem Pražák, já jsem ze Žižkova, protože tam jsem se narodil, nicméně zbytek života žijí na Praze 5. Na krásné Praze 5. A pokud jde o moje představení, to je úplně jednoduché, jsem úplně obyčejný normální chlap, mám 3 děti a už 30 let vyrábím české výrobky a českomoravské výrobky a expeduje je do světa, do bývalých zemí Sovětského svazu. A protože těch 30 let jezdím po Evropě, tak sleduji s nevolí a obavami, jaký je vývoj Evropy. Co se děje, co nám hrozí, to vy všichni a my všichni víme. A vůbec s tím nejsem svolný. A slíbil jsem svým dětem a slíbil i sobě,
že udělám cokoliv pro to, abych vývoj Evropy a nás, naší krásné vlasti, zatím svobodné, abych uchránil nebo pomohl aspoň částečně se do toho zapojit, že udělám úplně všechno pro to, abych přispěl k tomuhle. A nakonec teda jsem udělal i takovou šílenou nebo kaskadérskou věc, že jsem vstoupil do politiky. Ale díky jsem přijal nabídku SPD a kandidaturu na senátora za Prahu 5, protože si myslím, že jenom tak můžu o něco víc přispět, nebo bych mohl o něco víc přispět, než obyčejný pěšák, občan, jako jsem byl doteď a jsem pořád. A můj názor jednoduché. Opakovaně jsem dostal dotaz od některých novinářů a dotaz zněl, s kterou politickou stranou v žádném případě nebudete pracovat. No ale to je věc, teď už je to úplně jinak. Teď už nejde o to, kdo je v pravicové straně, v levicové nebo středopravicové, nebo co všechno se takhle dělo a jak se jednotlivé kasty strany dělily. Ale dnes jde o to, a už jsme vlastně rozděleni na vlastence a na ty druhé. Je to úplně jednoduché a my vlastenci musíme zabránit tomu, aby se naše děti rodili už v podstatě zadluženými otroky. Musíme zadlužit tomu, aby jsme nevymírali, protože vláda, pokud neučiní velice brzy, nejlépe i hned, něco proti tomu, aby podpořila naše rodiny, klasickou tradiční výchovu dětí a vůbec život a kulturu evropskou, tak vymíráme. A to je to podstatné také, co si musíme uvědomit. A jestliže jsem zatím mluvil jenom o naší vlasti, České republice, tak co musíme mít na zřeteli a co je rychle, bude budoucnost nebo už je, tak jde o to, já jsem původem zoolog a zootechnik a agronom, tak jde o to, že v podstatě směřuje v této chvíli k vymírání vlastně genofond, záměrně to tak nařízeno, genofond původních obyvatel Evropy. A to je další věc, kdy nejenom my vlastenci v naší České republice budeme muset pracovat a spolupracovat, ale abychom se ubránili jako svobodná Evropa, tak i všechny státy. Já vám děkuji, to je úplně všechno, nebudu zdržovat. Další vlastenecké setkání přinese pan Lux, velice krátce, prosím, a připraví se pan Petr Hampl a já tady vítám mezi námi pozdě dorazivšího Josefa Skálu, který přijde na řadu po Petru Hamplovi a to bude poslední řečník. Vážení vlastenci, vlastenky, disidenti, co jste tady všichni, srdečně vás zveme, ale už se mě hodně lidí ptá, jak to bude vypadat na Slapech. Na Slapech je 26. 27. ale už 25. 25. se nám začínají sjíždět lidé, takže my už tam budeme také. Od 29. teďka. Jaký bude program? Pro bohatý jeden panel je o Evropské unii a my. Vystoupí tam Jarda Foldina, paní Bondarenková a mnoho dalších hostů. Druhý panel bude o obraně našeho státu armádě a třetí panel bude zahraniční hosté. Už přijela paní Heinis, poradkyně od prezidenta Macrona, kolega ze Švédské z Akademie věd, ten přijede, Sarsane Davis z Kanady, ten už přiletěl a Monika Piloni, a ještě neví přesně. Je to bude velice zajímavé téma. Večer holky plánujou velký mejdán, toho 26. a budou se slavit narozeniny lidí, co tam zrovna v té době budou. A bezpečnost je zajištěna na Jarda ochranka, ubytování, kdyby si někdo chtěl, napište mi, já vám dám ještě kontakty, postavím ještě nějaké volné karty, jo. Ceny jsou příznivé, jídlo, snídání, obědy, večeře je zajištěna,
velký mejdán zajištěný, postravování veškerého toho. Děkuji vám za pozornost a srdečně vás zvu. Vám všem, přátelé, než dám slovo Petru Hamplovi, tak se vám musím omluvit. Já jsem se měl omluvit hned na začátku biskupy Timoteje a Metodie, že se letos poprvé nedostavili. Oni mi připravili dopis, který jsem měl přečíst, kde vás měli pozdravit. Nedostavili se z objektivních důvodů, bylo jim to velmi líto, ale nemohli. A já se na pitomec ten dopis zapomněl doma. Takže vy, kdo posloucháte pondělní pořad na dopisy posluchačů, tak tam ten dopis v plném znění přečtu a tímto se omlouvám našim milým přátelům, biskupům byzantského patriarchátu, Timoteovi a Metodiovi a počítám s tím, že zase spolu uděláme pořad a mohu vás ubezpečit, že tentokrát to nebude jenom pořad o víře, ale především o tom, jaké mají závažné informace z Ukrajiny a co se děje ve světě s tím covidem. Velice závažné informace a mají to ověřené osobními telefonáty. Takže asi je svými. Takže to všechno bude příště. Tak teď už prosím, Petře. Takže děkuji za slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem byl dneska přes den na litoměřickém odborném semináři. To je taková akce hodně levicová až komunistická. A Josef Skála, to se mi líbilo, myslím, dneska už taky tady je, určitě jsem ho tady už potkal, vyhrával takový nějaký starý citát Vladimíra Iljiče Lenina, že komunisté mají vždy podporovat vlastenecké hnutí. A já jsem si říkal, že mě je tam vidět, že když je dobrý člověk, tak vždycky si v tom najde tu dobrou věc, jak být hodný a jak pomáhat ostatním a tak. A taky jsem si uvědomil, říkal jsem si, že mnozí z těch lidí, kteří tam seděli a kteří jsou dobří lidé a snaží se téhle zemi opravdu pomáhat, že kdyby ty dějiny šly jinudy a ten jejich režim možná ještě existoval, tak by dnes seděli na místech nějakých papalášů, vozili by se v těch velikých autech a možná by nebyli dobří lidé, byli by to špatní lidé. A že to prostě tak v životě chodí, že když jsme pod tlakem, tak musíme ze sebe vydávat to lepší. A tak važte si toho, a važte si toho i vy, prostě co jste tady, že kdyby byly možná úplněné poměry, takže mnozí z nás by neosvědčili takový charakter a nerozvíjeli bychom se tak, jak se rozvíjíme. A že tohle je dobré a věřím, že i když se budou poměry do budoucna třeba chvíli zhoršovat a pak zlepšovat, že nám ty dobré charaktery vlastnosti vydrží, protože to je důležité a na tom je národ. Já jsem dostal dneska během těch asi hodiny, co tady jsem, strašnou dotazů na svou novou knihu. Takže já ve dvou minutách řeknu, o čem je, ale jste si ji nemuseli kupovat, kdo nechcete, a věděli to. Ta kniha se zabývá vlastně celá mladými lidmi. Já se v ní snažím ukázat, že došlo k takovému zásadnímu generačnímu přelomu. Mně je 50 a řekněme, že mezi námi 50tníky a lidmi, kterými třeba 70, 75 a více, není žádný zásadní rozdíl v pohledu na vlast, migraci, ekonomiku, politiku, rodinu. Jo, prostě vidíme toho velmi podobně. Naopak, mezi lidmi, kterými třeba 35, 40 a jejich 16-letými dětmi, je také minimální rozdíl. Ale mezi tím je obrovská propast. A samozřejmě jsou mladí lidé, kteří jsou vlastenci, to rozhodně ano, ale mnoho z nich se cítí tak jako docela osamělí ve své generaci. Jo, že nemají tam prostě přátel nebo jenom nějaký kroužek, když pracují někde v bance, tak naopak ještě musí skrývat svoje přesvědčení. Opravdu nemají to snadné. A já vnímám i takové to roztrpčení mnoha vlastenců, proč tedy ti mladí tak jako snadno zahazují ten svůj národ a tu svoji hrdost a tu naši tradici, když konec konců jde o jejich budoucnost a ne o naší, my už to možná i doklepeme. Ale já se tak jako snažím v tom varovat, oni už takhle mají dost těžký život a je snadné na ně naklást další břemeno. Ještě musíte to vlastenectví a ještě se musíte hádat o tohle
a ještě musíte hájit naši tradici a ještě musíte držet svoji civilizaci. To nejde prostě, jo? Oni to opravdu nemají snadné. Je dobré si uvědomit, že kam až paměť sahá, nikdy žádná generace nebyla tak rozmazlovaná. A to není jejich chyba, oni se nerozmazili, rozmazlují jejich rodiče. Jo, to, že ve škole na ně nebyly pořádné, že se po nich to nechtělo dost, to není zase jejich chyba, to je chyba jejich učitelů a jejich rodičů. Nicméně oni se dostali do světa, na který nejsou dost vybavení, každý jim říkal, že budou mistři světa a že určitě se dostanou až do, já nevím kam, každý bude předsedou vlády a každý bude sedět v centrále Evropské unie. A teď jsou dospělí, zjišťují, že to tak nejsou, zjišťují, že žijí ve světě, kde se toho po nich chce strašně moc a kde příležitosti ubývá. A pochopitelně výsledkem je úzkost, výsledkem je arogance. Já dneska vím, protože je to vidět z knih, které jsou z ciziny, kde jsou ty věci pokročilejší, že takový ty lidé do 40, co dneska jsou ti arrogantní lidé nadávající na svůj národ a jak oni se cítí být tou kosmopolitní elitou a mistry světa, tak většina z nich bude za 10 let trpět těžkými depresemi. Jo, protože v Americe, kde to je pokročilejší, tam už to je vidět, tam už se to stalo. Takže když dneska vidíte toho agresivního sluníčkáře, zkuste se i jako podívat, kde on bude za těch pár let. A to jejich postavení je opravdu strašně, strašně nejisté. Vezměme si, já tady nemusím říkat žádná konkrétní ekonomická čísla, ale je to tak, že nejbohatší, řekněme 1 až 5% lidí na světě, jejich bohatství se strašně, strašně rychle zvyšuje. A to nejen teď v koronakrizi, ale za rok 2019, že což ještě nic se nedělo, tak bohatství toho 1% nejmovitějších lidí vzrostlo o 1/4. O 1/4 za jeden rok, jo? Tak si ho představte, kdo máte dům za 4 miliony, třeba rodinný domek, že byste za rok zbohatli o 1 000 000, jo? A každý rok takhle. To je úplně nemyslitelné, jako nepředstavitelné. A co je podstatné v tom vidět, jestliže ekonomika roste relativně pomalu a oni bohatnou takhle rychle, potom na ostatní toho zbývá méně a méně. Takže normální lidé nutně musí chudnout, jenže ono to, že člověk o kousek schudne, s tím se dá žít. Ale s čím se nedá žít, když člověk o kousek schudne a teď je vystaven té propagandě. Musíš mít tohle, musíš jít na dovolenou sem, musíš si dopřát tohle, jinak jsi totální ubožák. Tvoje děti chodí ze školy a brečí, že nemají nějakou věc. Protože ten stejný systém, který jim nedává dost peněz, ten stejný systém vyvíjí obrovský tlak na to, že nesmí být chudí a že chudoba je cosi horšího než zločin. A jak tohle opravdu není snadné pro život. A já v té knize se snažím ukázat, bude to horší a horší, a mnoho z těch lidí, kteří dneska jsou mladí a arrogantní, bude za pár let přístupný alternativám. Budou opravdu ochotní mluvit o tom, jak jinak se dá žít, jestli se přeučit na nějaké řemeslo, jestli se osilovat na venkov, jestli nějak úplně jinak mít zaměřený svůj život. Ale my pro ně tuhletu vizi musíme mít. A věřím, že vlastenci mohou mít nejen to, že se mohou odvolávat na svou tradici, ale mnohem silnější vizi, než dneska dokáže nabídnout jakákoliv korporace. Korporace dneska dokážou nabídnout, nebo ten korporátní svět dokáže nabídnout šanci pro 1-2% lidí, co se dostanou nahoru, ne pro ty ostatní. Národní stát dokáže nabídnout šanci pro každého, kdo je pracovitý, protože si to vemte, musel by se obnovit národní ekonomika, výrobní podniky, zemědělství, obrana. To není jenom, že to stojí peníze. To jsou miliony nových pracovních příležitostí, mnohem, mnohem zajímavější než to, že tady sedíte v nějaké kancelářské budově v Praze, skenujete faktury a každý den se modlíte, aby v centrále v New Yorku nerozhodli o zavření vaší pobočky, protože máte hypotéku a víte, že když tu pobočku zavřou, že skončíte. Jo, tohle prostě může být jiný svět. A je dobré o tom světě mluvit, je dobré připomínat, že ty věci, o kterých nám dneska ekonomové tvrdí, že vůbec nemůžou existovat, že tyhle ty věci před 30 lety fungovaly, že bylo možné tady vypěstovat tvojich potravin, abychom se z toho uživili, a nebylo to nějaký Auschwitz, že bylo možné tady provozovat výrobní fabriky,
že bylo možné ještě při tom vyprodukovat tolik hodnoty, že zaplatit armádu a tak dále. A to dokonce i v té mizerné produktivitě práce a v těch všem možném. A že vedle toho si lidé dokázali udělat nějaký volný čas, mít svoje chaty, hrát na kytaru, jo, ženit se, vdávat se, rozumně vychovávat děti. Protože to je další věc, která se teď valí na ty mladé, snaha vytvořit představu, že někdy před rokem 89 se nedalo žít, že to byl nějaký děsivý teror, kde jste na každém rohu číhalo komando KGB, které se vás snažilo odvést do nějakých temných věznic někdy na Sibiři nebo něco takového rozivého. A já když jsem četl podobné americké knihy, ono se to samé říká dnes tím americkým mladým lidem, že přibližně před rokem 1990 se prý v Americe nedalo žít, že na každém rohu byl Ku Klux Klan a neustále někoho přepadávali. Je to ta úplně stejná retorika. A jako se tady říká, ti lidé jsou poškozeni komunismem, tak tam se říká, ti lidé z Reaganových časů jsou poškozeni rasismem a xenofobií a šovinismem. Je to opravdu strukturálně úplně stejné. A je dobré, aby tahle ta paměť nezmizela, je dobré připomínat, jak se tehdy žilo, je dobré ukazovat staré fotky, jo, prostě udržovat tu představu o světě, protože potom se bude mít čemu vracet. Tak asi o tom je ta knížka, komu to stačí takové, musí, nemusí kupovat, ale jako na ty mladé lidi stejně myslete, protože o ně je zapotřebí bojovat a není to tak, že jim budeme nadávat, musíme jim dát nějakou novou vizi. Děkuju. Jinak můžu doporučit, knížky od Petra Hampa jsou skvělé a jenom taková malá informace, teď až dočtu tu knížku o těch útocích, těch headlinerovců, co jsou v neděli, tak mám na programu nejenom knížku další od Petra Hampa, ale i od Jiřího Kobzy, takže to budete moct dlouho poslouchat každou neděli. Tak a teďka jsem musel jít pro Pepu Skálu, protože ten se zase někde zakecal. Ahoj. Člověk, když přijde do tohoto salu, tak si vždycky dobije baterky, když už vstoupí do dveří. Z vás čiší tady ta zdravá opoziční energie, je to na vás znát. A to i z těch, kteří už mají víc křížků na krku, a nebo na, jak se to říká, na hrbu, pardon. Jsem moc rád, že jsem tady znovu a pojďme si popovídat krátce o tom, proč musíme síly lidí, který není lhostejné, co se s touto zemí stane, spojit ještě víc, než se to daří doposud. Začala krize, která byla očekávána už několik let a má velice hluboké příčiny. Ty příčiny samozřejmě nespočívají v tom, že se vyvíjí nějaký nový druh koronaviru. Já tím nechci říct, že máme ignorovat možnost nákazy, ani snad ten způsob. Ale co chci říct určitě, je, že kolem toho koronaviru se tu rozpoutala nejenom u nás, ale v podstatě napříč světem skoro, ďábelská intrika. Globální psychoterror. Tak. Je to zaprvé velké alibi, falešné alibi těch viníků prostě ekonomické krize a tam má úplně jiné příčiny a úplně jiné viníky. A je to pokus vyvolat pandemii strachu a tou pandemii strachu umlčet každého, kdo by chtěl jít po kořenech problémů, dovolil by se ozvat a žádat něco jiného, než se nám diktuje. My si na to musíme dát pozor a nenechat si to líbit. A já tak přemýšlím, co je nakonec cílem celé té ďábelské intriky. A mám dojem, že to tuším. Možná to vím. Všimněte si, teď všichni potřebují nějaké peníze, takže metodou tomu dala a nakonec těch peněz bude málo, nebo vyschnou některé pokladny a nastane šance hodit nám fest dluhovou oprátku.
hoditý lidem, hoditý firmám a hoditý státu. A pozor, ten čas se strašně nekrátí. 500 miliard nejsou malé peníze. Další, do toho přirozeně přibudou 100 tisíce nezaměstnaných, kteří nebudou přispívat do státní kasy ze svých mest a tak dále, kteří naopak budou závislí na státní kase. A spousta jiných problémů. Nechci to přivolávat, ale může se stát, že trestuhodně poničená potravinová soběstačnost, kterou jsme už měli na špičkové úrovni, bude chybět strašně moc. A moc bych si nepřál, aby se pak ukázalo, že budeme prosit někoho na kolenou, aby nám dodal ty čihony potraviny. Víte mimochodem, kolik projede kamionů do České republiky s těmi dováženými potravinami ročně? To neuhádnete. To je strašné číslo. Přes 100 tisíc ročně. Což teda ničí dálnice, přírodu a tak dále. A metodou, že se budeme tvářit, že tady je taková chvilková nějaká přestávka a ono se to všechno vrátí tam, kde to bylo, tak to je nejpitomnější ze všech možných iluzí. Tak to prostě není. Ne proto, že my bychom si to přáli, ale prostě to, co tady bylo předtím, se už nikdy nevrátí. Ta ekonomická krize má jiné příčiny, jestli dovolíte tři slova o ní. Tento režim, tento systém se může rozvíjet nějakým způsobem jedině má-li kam dál expandovat. Pokud nemá a po takzvané globalizaci už tu šanci si vzal sám, tak horká brambora těch zisků, té nadhodnoty, která pochází z práce vás všech a pořád ji někdo chce zhodnocovat, tak se nemá, kde máš nůžky mezi masou peněz, které jsou hlačné dělat zase jenom peníze a příjmy těch, kdo za svoje peníze kupují chleba, mlíko, kalhoty, benzín a platí činži, se rozevírají víc a víc. A my jsme téměř 30 let svědky a spolu aktéry nechtěnými neustálých křečí, které se z té pasti chtějí nějak vylhat. Jo? Jednou tím, že odstěhují výrobu do Bangladéše, kam aby byla lacinější, tak na tom vydělají chvíli. No ale o to menší je pak kupní síla nás tady, pochopitelně. Po druhé tím, že ženy nebudou proklínat, že se téměř do všeho zavádí to, čemu se lidově říká kurvítka. Jo? Takže to, co jsme dřív si kupovali třeba na celý život, tak teď každých 3 až 5 let jako a znovu. Jo? Ty takový nicotný inovace, máte jeden mobil za 2 roky, musí být jiný mobil a tak dále. Čím víc se tahá peněz z kapes lidí těmato cestama, tím méně mají na takovou základní lidskou potřebu, jako je bydlení třeba. Jo? To nikoho nezajímá. A samozřejmě to všechno plodí dluh. A čím méně se ty peníze, co chtějí zase dělat jenom peníze, mohou zhodnotit na trhu normálních, který stojí čelem k lidským potřebám ve finále nějak, tím více jich nahrne do kasína finančních trhů. A tam vymýšlejí zločiny jiných límečků a všivárny všeho druhu. Jenže na těch lidských, tam z principu žádná hodnota vzniknout nemůže. Tam se přehrabuje jenom to, co vytvořil někdo jiný. A velké fikce a bubliny. Tím víc tam vzniká mank, ztrát a dluhů. Ty se neustále znárodňují, jo? To se pořád znárodňuje. A ti, co je nadělali nejvíc, co je mají nejvíc na svědomí, tak se pak stanou věřiteli a ještě vymáhají ze státní kasy, ve finále teda z nás daňových poplatníků i s úrokama. Jo? Ten zvrhlej kolotoč prostě se takhle uzavřel. A poslední kapitola, poslední výkřik módy, je zvlášť zvrhlý. Já jsem si pro ně vymyslel takové provokativní slovo. Ekonomická koprofilie. Kdo chová králíky, tak ví, co to je koprofilie. Králíci jsou schopni kynout i z vlastních bobků. A tyhle ty takzvané elity, jo, zděděné, prostě rentierské a tak dále, ty se teď rozhodli, že když se jim tak snadno daří znárodňovat ty svoje bankrotářské dluhy, takže vlastně to, co dřív bylo odpadem, změní v základ nového business plánu. A teď vydělávají hlavně na těch dluzích. Jo? A tahají do dluhové oprátky i lidi, kteří za to vůbec nemůžou. A to je přesně to, co nám teď hrozí velice akutně. A my se musíme postavit na odpor, dokud je čas. Protože potom s náma naloží jako s Řeckem nebo ještě hůř. A vzpomínáte si, co s nimi udělali. Natáhli je do dluhu,
třeba tak, že Řecko muselo nakupovat německé ponorky asi třikrát dražší, než měli jich, a křižníky. Tam korupce, já nevím, šílená, za to zavřeli Německu někoho, v Řecku pak dostal ministr obrany 15 let. A najednou byla kasa prázdná, tak jim půjčili párkrát ze zahraničí, no a pak se ukázalo, že nejsou schopni splácet, tak zaprvé ořezali všechny sociální výdaje, no a teď Řekové museli rozdat přístavy, ostrovy, infrastrukturní sítě a spoustu dalších věcí. Necháme si tohle líbit, jestli si to nechceme nechat líbit, a to velmi hrozí, tak musíme vyvinout tlak na ty, co rozhodují o nás, aby se přestali tvářit, že se to všechno vrátí tam, kde to bylo. Jo? A že si to potom jako všichni si sednou tam, kde byli, a tam je taková přestávka, ne, tak to není. Dneska je třeba rychle začít dávat dohromady kapacity, které zajistí dvě věci. Za prvé ekonomickou bezpečnost této země a za druhý důstojnou práci pro lidi, kteří o ní přijdou. A to si myslím, že je program, který musí podpořit každý vlastenec. A já vám říkám, že já jim provokuju i politické partnery napravo prostě od profláknutého marxisty na volné noze a budu provokovat prostě víc a víc, protože já si myslím, že toto je naprosto klíčový úkol, který musíme razit teď, tady a teď a hned, jinak bude pozdě. Už mluvím dlouho, děkuji vám za pozornost. Vážení přátelé, to byl poslední řečník. Já chci poděkovat všem, kteří jste přijeli. Chci poděkovat všem našim hostím, kteří tady vystoupili. A jenom na závěr takovou perličku. To, co píšete do mailu, protože se rozvířila debata o eventuálním příštím prezidentovi. A tak mi tam lidi píší. Já bych si přál prezidenta pana senátora Doubravu. Jiný mi napsal. Já bych si přáli bychom si pana europoslance Davida. Někteří tam píší, já bych si přál, nebo že by si přáli Jiřího Kobzu. Někteří píší, nejlepší prezident by byl Tomio Okamura. Ale hodně lidí mi píše i dobrým prezidentem by byl Josef Skála. Takže pánové a dámy, byli jste svědky, že tady vystoupil jeden, dva, tři, čtyři potenciální pět kandidátů na prezidenta. Tak si toho považujeme. I toto je svobodné rádio. Tak. Takže samozřejmě, že bylo pozváno víc, ale odpověděla mi i paní doktorka Alice Tomková, když si všichni znáte, a píše, děkuji za pozvání na sobotu, ale bohužel z rodinných důvodů úmrtí v rodině nemůže. Moc děkuji, pozdravujte všechny, říkali jsem to i Péťovi, kde je Hamplík? Tak to snad vyřídí to on. Držte se s úctou a obdivem, Alice Tomková. A ještě plním slib, který jsem dala, zapomenutý slib. To víte, ono už ty léta, my to známe, pane senátore, že jo, no, bude hůř. Já jsem měl včera hodinový rozhovor s paní doktorkou Soňou Pekovou. Milý rozhovor. Žádal jsem ji o to, že bychom si udělali pořad. Paní doktorka Peková mi řekla, že nejlepším médiem, kde se cítila jako mezi svými, bylo Svobodné rádio. Ale teď, v současné době, kdy je na ní mediální i právní hon, takže nechce provokovat tím, že by vystupovala ve Svobodném rádiu, ale jakmile to trochu pomine, tak velice ráda půjde do Svobodného rádia jako do jediného média. Tohle to mám říci a zároveň mám vám všem, našim posluchačům, a budu to opakovat ještě i pro ty, kteří nejsou v pondělí, mám vyřídit, že všem přeje všechno dobré, že jsou nejlepší posluchači nejlepšího rádia. Takže to, paní doktorka, všechno. A to je ode mě všechno. No a protože na závěr vždycky musí mít slovo žena, a navíc, když je předsedkyně, no taky to dále, že?
Já děkuji, Vladimíre, a všem vážení přítomní. Ty jsi, Vladimíre, zmínil média. Já si myslím, že to je velice důležité mluvit o médiích, protože média v tomto státě byla lidem ukradena. Počínaje televizí, která sice není zprivatizovaná, my tam platíme jako otroci a musíme poslouchat informace, které někdo nastavil tak, že to je jejich pravda. Není to pravda naše, není to pravda skutečná, ale je to obrovská manipulace. A v tomto kontextu chci říct, že Svobodné rádio se snaží nesprno věřit se vám všem i nám, že budeme mít rovnou páteř, tak jak by si to přál pan Vystrčil, tak já doufám, že Svobodné rádio bude mít rovnou páteř vždycky, že budeme podávat informace neskreslené. V tom smyslu jsme nebezpeční, my si to uvědomujeme a uvědomují si to i jiní. Byť jsme internetové na rádio, nejsme frekvenční, tak i tak se internet rozšiřuje do celé populace a my se stáváme samozřejmě tím více nebezpeční. Já jsem se vážení, to bylo jenom na závěr, takové připomenutí vlastně té sedmé velmoci, jak se říká tady u nás v Čechách, a že je velice důležitá, proto nás šiřte. Já vím, že je to někdy těžké, že jsou lidé, kteří nechtějí otevřít oči, ale ono jim stejně nakonec nic nezbyde, protože, jak tady zmínil Pepíček Skála, my míříme do Venezuely nebo do Řecka, kde jsou skutečně takové dlouhé pasti, že nechci, aby se naše děti, české děti nebo děti tady žijící, někdy dočkali toho, že nebudou mít ani řádné školní vzdělání, k čemuž už je nakročeno. Nerada bych se toho dožila. Možná já toho času už nemám tolik, ale opravdu, když pomyslím na mladší populace, čím budou muset projít, tím, čím jsme nikdy třeba nemuseli procházet, ale dovedeme si to představit, protože už jenom v závěru toho, čím my jsme prošli, tak nám to otevřelo oči. Takže to jenom na závěr ode mě, takové zamyšlení nad médií, nad tím, kam míříme. A já nechci být pesimistická nakonec. Vy, Vladimíre, že nebývám pesimistická. Takže vážení a milí, končíme dnešní setkání vlastenců, setkání rodiny Svobodného rádia, podporovatelů, vás všech, které máme rádi, jsme rádi s vámi, my vás potřebujeme, potřebujeme vědět, že smýšlíte stejně jako my, takže příště nashledanou. Já se omlouvám Senice, protože jsem jich chtěl nechat poslední slovo, ale požádal mě Pepa Skála, že zapomněl, že si co důležitého, takže Pepo. Budu vás zdržovat už jenom krátce, ale myslím si, že to stojí za to. Všichni víme, kdo to je Julian Assange, předpokládám. Zakladatel Wikileaks. Neobyčejně statečný člověk. Člověk s nehynoucí zásluhou. On svoji svobodu projevu, svoje právo na to veřejně říkat pravdu uplatnil vůči těžkým válečným zločinům a zločincům, kteří vyvražďují celé regiony, na hraně norimberských paragrafů, pustoší ty regiony. A on se jim dostal do utajeného zákulisí a ukázal to všechno svinstvo celému světu. A co mu hrozí, víte? Už několik let se musel skrývat na ekvadorské ambasádě, pak nový ekvadorský prezident dostal finanční injekci velikou od velkého bratra a povolil a ekvadorská ambasáda vydala Juliana Assange a on je dnes už na několik měsíců v britské vězení a rozhoduje se o tom, zda bude vydán do Spojených států. Tam mu hrozí buď 175 vězení, anebo možná dokonce i trest smrti. A my jsme se rozhodli,
A věřím, že v tom najdu vaši podporu úplnou. Že to tak nemůžeme nechat. Tak jsme skupina známějších tváří rebelantských, paní Lenka například a další, Petr Hampl a spousta jiných, Honza Keller, všechny ty jména znáte, se obrátili na ministra zahraničí Petříčka, který rád hovoří z těch demokratických jaksi, hodnotách a na, samozřejmě na pana Miloše Vystrčila, to je velký demokrat, bojovník za svobodu a tak dále. A požádali jsme je tím dopisem otevřeným, aby intervenovali u svých britských protějšků ve prospěch Juliana Assange. Pan Vystrčil je tak zaneprázdněn, známý to tchajvanec, že prostě nám neodpověděl dodnes. Pan Tomáš Petříček se zachoval poněkud vstřícněji a už nám poslal dvě odpovědi, které jsou takové velmi zvláštní, nebudu s nimi zdržovat. A nám dělá radost to, že tam řekl některé věci, které mu budeme moci brzy připomenout. To se hodí. A naštěstí pondělní britský soud, který, kde hrozilo, že bude Julian Assange už vydán, odročil svoje jednání. A nám se zrodila v hlavě taková ďábelská idea. Vytvořit český výbor ze známějších tváří, který osloví světovou veřejnost, hlavně známé osobnosti, které jsou tak či onak alternativní, profesora Čomského, Čosudovského a další, s tím, že navrhujeme Juliana Assange na Nobelovu cenu míru. Tady naše kolegyňka Lenka zjistila, že mezní termín je zřejmě 1. února, na ten příští den, musíme spěchat, tak na tom pracujeme a včera jsme se s Honzou Kalerem tak dohadovali, že by bylo nejlépe tu kampaň pojmout po dvou liních. Tu první část doma, to znamená, že zveřejníme tu výzvu v češtině a dáme příležitost každému, kdo nás chce podpořit, aby to dal nějak najevo. A zároveň se obrátíme v jazyce anglickém na okolní svět, abychom získali tu podporu. Jsem si jist, že vy nás podpoříte všichni. Děkuji. Vážení přátelé, já bych teď úplně na závěr poprosil Pavla Matějku, aby nám tady pustil tu nejkrásnější písničku, jakou znám. Pavle, je to na tobě. Ta hymna bude opravdu speciální, bude to od největších dvou vlastenců, nebude to Karel IV., nebojte se, bude to Karel Kryl a Karel Gott. Jestli pak víte, čím byl slavný. Ano, je to 100 let od naší československé vlajky. Bílá barva,
značí čistotu. Červená barva je krev padlých za naši vlast. Modrá je čistá obloha nad naší zemí. Nedopustme, aby se tyto symboly zatratily a zneužily. Děkuju vám.